Konečně na divokém západě. V místech, kde pobýval můj předek, jak jsem rád, že se mě to podařilo. Přátelé, dobrý den, že zde jsou louky s vzácnými motýly. Můžete mi poradit, kterým směrem se vydat? Takže tam, anebo tam a tam ještě tam. A potom ještě tam. Bílí muži, co tady děláš? Jmenuji se Sir Henry, milý Rudolf. Jdu po stopách svého dávného předka, který už kdysi za časů Vinetua tady lovil motýly. Vy tady máte úžasné poklady. Srpokřídlec olšový, dubový a bukový jsou vzácné druhy, které jinde nenalezne. Je to mnohem větší poklad než nějaká zlata, o jejíž mapě jsem slyšel a jejíž část mám. Páni, víte něco o té mapě? Sám vlastním polovinu je v dědictví našeho rodu a druhou polovinu údajně má mít prapravnučka Vinetuova. Sire, jste mým hostem? Zvu vás do salonu do nejbližšího městečka. Bude mít ctí. Je. No, a jak to je s tím pokladem? To je dlouhá historie. Již můj předek v dobách, kdy tady tyto krajiny brouzdal se jimi old Shatterhand s Vinetuem, získal tehdy polovinu mapy, která vede k pokladu. A pijte. Děkuji. No, a ta polovina mapy se v našem rodě předává dál a dál. A nemáte tu mapu? Mám tu mapu, mám část té mapy, tu polovinu, jak jsem řekl, no ale já jsem zdědil kromě té mapy i vášeň svého předka pro motýly. A proto jsem se sem vypravil a když už jsem sem přijel, tak jsem si tu mapu vzal sebou. Ukázal byste mi tu mapu? Vidím, pánové, že pijete, tady si musíte dolít. A to je skvělá, to nám do oběda vydrží. To je výborný. Díky moc. Tady je ta mapa. Už moc nevidím, ale údajně. Ale to je jenom půlka mapy. Ano. Tu druhou půlku, ta zůstala v rodu náčelníka pačů Vinetu a pokud se nepletu, mohla by její polovinu v současné době vlastnit Vinetuova prapravnučka. Jo, a kde ta prapravnučka se nachází? Pokud mě neklame paměť, tak mohla by se nacházet v místním a na táboře indiánů v jednom z týpí. Pijte, Sire. Děkuji, cítím, že již budu mít dost. Hurá! Mám tu mapu! Mám ju! Teďka za tou prapravnučkou! Bože, co jsem to jenom. Já jsem prozradil, kdo má tu druhou polovinu mapy. Co udělal? Prozradil jsem, kde je Vinetuova prapravnučka.
to je vlastně strýček Co to pravnučky Vinetua. No, to tak je, to tak je. Já jsem mu vydal polovinu mapy k pokladu. A je pravda, co se říká o tom zlatě? No je, to je. Ten, kdo najde ten poklad a objeví to a vezme ho, tak zemře. To je hrůza. To je hrůza. Ona má i ještě nějaké sourozence. Kde ty bych našel, abych je varoval? V prérii najdeš je, má 3 ještě sourozence, No, tak je dobře. musíš zachránit. Rychle se tam vydám, jen co trochu vystřízlivý. Musím napsat svým bratru. Cítím nebezpečí. To je on, tady ten týpí, tady je. Už tě mám! Ne, nech mě! Tak, kde je ta druhá polovina mapy? Kde? Budu tě mučit! Nedám! Ne, pomoc! První stupeň mučení nepomohl. Musím zkusit druhý. Tak povíš, kde je ta druhá mapy? Ne, nikdy! Opět ty mučení ztroskotaly. Co mám dělat, abych získal tu druhou mapu? Tak seberu ti mapy a zničí ho! Ne, dám ti mapu! No, mobil ne, prosím! Dej mi mapu! Konečně mám obě půly a poklad bude můj! Že jsme tě našli, musíme tě vysvobodit. No, hurá! Odvážeme tě. Není tady náhodou Vinetuova prapravnučka? To jsi ty? Máš ještě tu polovinu mapy, co zdědila po předcích? Nemám, on to ze mě dostal. Mučil mě, já jsem prostě neměla na výběr. Ten zlý indián? Víte o tom, že kdo najde poklad, takže zemře? Zlý indián umře? Ano. Já! Moji přátelé, to vypadá, že to bude váš strýc. Tak bychom měli udělat něco, abychom ho zachránili. Jdem hledat zlýho indiána. Hele, já myslím, že chytl stopu z toho indiána, pojďme za ním. Osobo! Neviděla jsi tady někde zlého indiána? Cože? Jakého pána? Zlého indiána. Indiána. Jo, indiána. Zlého, ha? Jo. Jo, tak myslím, tam šel, nebo ne? Tam šel.
Ale ne, tam šel. Nezbývá nic jiného, než ho vystopovat. Takže já myslím, že šel tam tudy do toho. Tam tudy šel. Jeda, konečně jezero. Konečně jezero. Už tu budu mít ten podklad. To je ono. To je ono. Kdo ten poklad najde, tak ten zemře. Podívej si na znamínko. Asi náš strýc. Já jsem rád, že konečně jsem našel svoji rodinu a že už nemusím být zlý. Milé děti, jsme jedna rodina. Vykouříme nyní dýmku míru a já vidím, že největší bohatství a zlato je rodina.